Jsme tady u dalšího dílu, třetí díl partitury Levi's Nightmare, Maggie, Žírka, čau. Čau. Našli jsme už tu sedmičku, teda byla tady, museli jsme běžet jak dementi sem. A je to tady, je to tady. No. Ok, takže. Vlastně tady jsme byli, ale nepřečetli jsme to, jsme si toho nevšimli, no, no. Takže sedmička zní, teď jsem to já jsem to prostě vypla, chápeš to? Jí, ne. Tak čekaj, to si. A dopič. Takže. Sedmička zní. Než jsem se probudil s leknutím, nějaká černá věc blokovala vstup do mého domu. To je tam to, jak museli jsme jít tím zadem, jo. Zkusil jsem ji odstranit, ale nešlo to, díky bohu, že mám zadní dveře. Ty tečky se opravdu rozšířily celá, ale je jima přeplněná. Lidi začínají být opravdu frustrovaní. Slyšel jsem, někteří lidé začínají být vážně nemocní. Doufám, že nebudou muset opustit město. Hrozné správně jsem musel vykopat hrob. Chudák Olivie, nezasloužila si to. To je ta nějaká ta, co byla nemocná hrozně. Mm-hmm. To je hrozné, to nemá se opravdu šířit, než jsem musel zakopat další dva úžasné lidi. To je moc, zakopat syna brečícího otce. Tohle vše je tak bolestivé, ale cítím odpovědnost dát všechny duše do klidu. To divné, našel jsem hrob, prázdný hrob, Olivie, také jsem v noci slyšel nějaké zvuky. Jsem prakticky poslední žijící člověk v téhle ulici. Sám začíná být nemocen, smrt už mi prakticky volá. Nezbývá mi nic jiného, než vykopat svůj vlastní hrob. Takže to bychom měli. Vám, že v tom máte zmatek. No, já si myslím, že mají. Protože... Já to teda chápu zatím. Tak a tady to je osmička teda, jo? Yeah. Tady jsme se hádali o tu mapu. A osmička zní. Charles šel prodat dřevo do Paradise. Já bych furt četla Paradise, ty vole. Já taky. Po dobu dalšího měsíce zase si zapomněl mapu, no už jsem si jistě, že už zná cestu. Divné, Charles dnes nepřišel, mám obavy. Stále není doma, mám o něj strach, hned bych vrazil za ním do Parsidu, kdybych nebyla tak nemocná. Takže, to jsme měli a pak jsme šli tudy. Hen. Jdeš? Hen. Jsme tady. Vrošlapem, mluvím to tady. A tohle je ten hrobník, co si sám, počkej, tady byla někde, já chci vidět tu Olivie. To má prázdný hrob, nebo co? On tam něco psal s prázdným hrobem Olivie. Není tady nějaký tajný vchod? Nevím, ale kouří se jí z toho. Že? Že se tam kouří? Ještě tam asi je. No to je jedno. A tohle je teda ten hrob toho typka, co psal ten deník v sedmičce. Ok, a pak jsme šli tudy. Tam skočil, bože. A byli jsme zmatení. A šli jsme tudy. Indian Maggie. Jak to cvaká jenom. Co? Nic, frekuj. Protože mám ten skurvený noťas a ono to furt dělá. Nečekaně. Se do toho nemlátím, to jsem taky jemná. No. No dobře. Debile. Jak se to jmenuje, ty vole. Takže to. Teď jsme velice vyhořeli. Velice jo. Ty vole, nebedele. A co děláš? Já jdu tady tudy. Počkej, máme nějaký blok? Já nemám žádný blok. Jo, tady je nějaký, tak já to tam opravím trošku. Ach jo. Já si chytím ještě rybu. Chytím rybu a já za chvíli přečtu ten další not. Tady je to celý rozjebaný, no, protože když jsme hledali tu sedmičku, tak se tady strašně najebalo dalších těch. To mám. Já. Tak.
OK. Takže devítka, jo? Devítka. Buď potichu, ryby neberou. Na zemi najdeš pomačkaný dopis. Tohle není dobré. Ty tečky, které se objevily různě po městě, jsou teď v mém domě. Vypadá to, že nejdou odstranit. Než jsem šel rybařit do mého rybníku a neměl jsem žádné štěstí. Normálně za den chytnu minimálně 5 ryb, než asi nic nesním. Než jsem se probudil, zjistil jsem, že všechny ryby mrazáků jsou plesnivé a rozkládají se. Může to být těmi tečkami, co si to donesu Barklimu. Vidíte to, on tam psal, že nedošly jeho ryby a tady vidíte proč. Chápete to? Já tady chytám normálně ty ryby. Jo, že prostě byly zkažený a on říká, že mě nedovezlo ryby a tak, no to je no. Mám málo peněz a jídla, musel jsem odmítnout 2 zákazníky a navíc mám nějakou chřipku, co se se mnou děje. Takže ty tečky jsou nějaká chřipka, nějaká cholera nebo něco. Tak, tady nic není teda. Tady jsme to prohledali. Hej, máš ještě furt ty golden ingoty? Ano, já jsem to minulým díle to. Jsem je přehlídnul asi, nebo já nevím. Hej, tak pojď, já ti dám ještě jeden, tady mám. Já se nažeru. A pokračujem dál. Co to? Ježiši. Jdeš? No já už jdu. Takže takhle. A jsme v tom městě, kde jsme byli. Welcome to Parside. Kvásaný. Prosím tě. Já jsem už tu dneska. Už než dneska. Tyhle. No tak. Tak, dobrý. Tak to si... 11. Ty odstaň. To... Počkej, tak to je blbost, tak to jsme ve špatným. Jo, já vím, který máme být. Tak ukaž, tady, že? Jo. Takže co tady je pěknýho? Nic. Proč tady jsou ty dveře? Prodávaj, ne. Aha. Golden. Kde se je tady? Co to to? Ty vole, to je dřeva. Juhu, juhu. Člověk neví, co má dřív brát. Jsou čestky, jukebox, pout. Jukebox. Z toho nic nepotřebujem. Vaše muzika. Hele, na tady máš, že jsem našla ingot, tak no. Za tebou. A road 10, jo? Takže já čtu a ty jsi měl ten ingot. Takže došel jsem do Parsidu, nemůžu se dočkat na odpočinek v naší chalupě a na chvilkový konec trmácení. Jen já a Mary v přenádherných slopes. Nemůžu se dočkat, dnes je špatný den, můj dům je plný černých skvrn. Nejdu odstranit, doufám, že Mary nemá stejné problémy. Jsem vážně nemocný, umírám, kéž bych mohl být s mojí rodinou. Takže to bylo ono. To bylo, pochopili jste, že ten týpek, co šel semka, jak psala ta mařená, že se nevrátil, jo? Ano. Že šel prodat nějaký to dřevo. Ano, pane. To ono, že jo, ne? Ano, pane. Nebo, nevím, jestli šel prodat dřevo, já si to už moc nepamatuju. Ano, paní. Takže, teďka jdem teda naproti. Dveře skurvení. Hustý. Tady nic není potřebnýho. Okay. Mám baseballku. Hej, takže 11, jo? Jo. Takže 11. Stal jsem se hlavním vůdcem, konečně zaměstnán. Tohle město také potřebuje pomoc medicíně a výuce. V druhém patře jsem si postavil laboratoř a v prvním patře začnu představovat v učebnu, sorry. V tomhle městě jsou příjemní lidé, vypadá to, že jsou rádi za mě vědecké úsilí. Povedlo se, objevil jsem léčivé látky v houbách, kaktusu a cukrové třtině. Jakmile se dokáží snížit horečku, bolest a uklidnit žaludek. Po městě se začaly ukazovat nějaké podivně vypadající červené skvrny. Nepovedlo se mi je zničit.
Ty skvrny se šíří opravdu rychle. Tohle je velmi zajímavý jev. Na několik skrmem do mě jsem vylil kyselinu bez efektu. Tohle může být velký problém pro Parsite. Ostatní lidé začínají mít stejné přízraky, extrémně vysoké teploty, průjmy. Oddělej tu cedulu, abych nečuměla. Dala mu na tom vědějí. Vysoké teploty, průjmy, zvracení, žádné léky nezabírají. Je to možné, že za to můžou skvrny. Nemoc je pro člověka fatální, situace je opravdu velmi vážná. Doporučili jste Majerovi jak léčit tomuto problému, nebo co. Odcházíme, nebo co tam říká. Uh-huh. Takže jdeme tam! Ježišmarja. Smrdíš, no. Nemusíš to psát po cedulích po baráku, jo. Já to cítím dost silně. Jo, jasný. Si tě ohni, se jich bojíš taky, děbele. Ty vidíš, to je studna, že tam hovno. To tady je. Closed off. Dělej, vlez do toho Klausova baráku. Pusť je tam. Au, proč to udělal zas? Tyve, tak jsem se tam musel nějak dostat, ne? Tohle bude vážně bolet, bacha, vole, já jdu pryč. Tak. Tady podívat se tady dole. Tu. Wow. Knězky. Ovoce, tak to vezmu. Jdeme spát, pojď. Tady je nic. Ale boty, ty se mi budou hodit. Wow, tady je místnosti. Kosti jenom. Škoda, že se nemůžu dát na hlavu. Třeba. Boty na hlavě, ty vole. Ingot. Všecko vy... Na, ti dám ingot, na. Všecko vyzobaný. Pojď! Dobrý. Já, proč jsem tě... Jdem se vyspat. To by nejde prostě to. Počkej, já vezmu jenom ty torče. Jsou tady monstra! Mhm. Ale chtělo by to checkpoint. Checkpoint teda. Jdi tam. Ty vole, nešťouchej do mě, to nejde. Teď si do tebe nešťouchám. Tyve, kde to bušej, do pedele, vedle. Ty vole, jsem se tě lékaš mě změk. Ježiši Mariano, mrdho je to. Wow. Já ho zabiju, on půjde za mnou. No. Tak. Každopádně, dneska už budeme muset končit. Protože jsem dostal zprávu od Greena, kterýho zdravíme. Že dneska už musíme típnout server. Oh, čože? Mm. Aha. Je to smutné, ale je to tak, jejda, pardon. Debile. Mám něčí kalhoty. Asi tvoje a boty, jo. Mám tvoje asi. No, já mám dvoje. Adidas a Nike. A jasně. Dobře, tak jedeme dolů, pojď sem líst takhle tam dolů. Tam už jsem byla, ne? No tak se tady schováme do dalšího dílu, ne? A jo, sorry. Okej. Okay. Tak se mějte fajn. Fajn. A my vás budeme zase to prudit další den a díl. A takže jsem doufal, že se vám to bude líbit. Vám se to snad líbí. facebook.com/vyžirka, to je náš Facebooček. A pokud se vám to líbilo, nemáte odbírek, tak odbírejte. A pokud nám chcete udělat radost, tak byste nás mohli sdílet na Facebooku třeba. Ahojky, fajky, mňauky, faufa, patafa. Fauf, no. Fauf!